Ahoj kamarádi, vítejte na našem kanále o zálesáctví. Zdravím všechny, kteří mají rádi naše videa a dneska bude takový kecací. A řekneme si dneska něco k tomu, jak se chovat v lese. Protože to je možná úplně největší začátek k tomu, jak být zálesák. Tak jdeme na to. Ahoj kamarádi, vítám vás u tohle videa. Dneska jsem si pro vás připravil 5 věcí, které byste měli dodržovat, pokud chodíte do lesa. Bloudil jsem tady po tom plátku, protože dost fouká, jak jsme na otevřeném místě a dost to rušilo, tak snad doufám, že tady kto nebude tolik foukat a bude slyšet, co říkám. Seřadil jsem to teda od nejdůležitějších věcí a podle mě nejdůležitější věci, na kterou byste si měli dávat pozor, jsou odpadky. Hodněkrát se mi stalo, že když jsem přišel na nějakou vyhlídku, jako je třeba tady, nebo prostě na nějaký turistický místo, nemyslím jenom hory, vyloženě opravdu nějaká stezka, kde je nějaký odpočívadlo, tak jsem tam našel spoustu vajglů, spoustu plechovek, sáčků a vždycky, když to vidím, tak se strašně moc naštvu a nechápu, co ty lidi k tomu vede. Nedávno jsem našel dokonce asi něco jako skládku typu tak vozejk, prostě nějakýho bordela, který někdo vyhodil, který mu zbyl ze stavby. Řekněte mi, kdo si dá tu práci a naloží ten veškerý bordel na vozejk a odveze to do lesa a ještě to zaháže hlínou, listím, prostě se to snaží zamaskovat. Není lepší to snad odvíst do sběrného dvora, kde vám to vezmou zadarmo? Není. Já fakt tohle to nechápu a zůstává mi nad tím rozum stát a vždycky mě to rozčílí a pokaždý se nad tím musím pozastavit. Docela specifická věc je kouření. Já bych asi byl pro, aby se v přírodě nekouřilo. Ono ve spoustu chráněných územích a národních parcích je to normálně zakázané. Ale i tak, když přijdete na nějaký hlídkový místo, tak tam vidíte spoustu vajglů a to mě dokáže vydeptat nejvíc. Lidi prostě, co se jdou jen tak podívat, projít a musí si tam zapálit a když už, tak to prostě típnou a nechají to tam. To nejsou lidi, to jsou prostě za mě hovada a pak lidi jako já chodí a sbírají tady k odpadky, čistějí lesy a snaží se prostě tu přírodu nějak vrátit do toho původního stavu. To je první věc, která je pro mě asi nejdůležitější a určitě bych chtěl upozornit na to, že spoustu lidí ty odpadky tam prostě nechá, tak k tomu nebuďte lhostejný. Buď toho člověka upozorněte, když ho uvidíte, a nebo když jdete kolem a už tam nikdo není, zkuste to sebrat. Ono většinou to nic moc neváží a určitě tím udáte nějakou službu přírodě. Další věc je hluk v lese. Hodněkrát se mi stalo, že jsem šel po nějaké stezce a přede mnou šla nějaká rodina, která dělala nehorázný bordel. Děcka tam řvali, mlátili do stromů, trhali kytky a nikdo jim nic neřekl.
když už to udělám já, tak ty lidi se na mě tváří jako, když jsem sežral všechnu moudrost světa a většinou k tomu nemají pochopení, což se chápu já, protože předpokládám, že nikdo nevedl k tomu, aby se takhle chovali. Takže pokud chodíte s dětma, snažte se jim vysvětlit, že ta příroda je domov těch zvířat, u kterých my jsme teďka na návštěvě a nemuseli by tam křičet a nemuseli by se k té přírodě chovat nějak nešetrně, ať už tady k trhání kytek, který se trhat nemají, nebo prostě nějak ničení hnízd a podobně. Jo? Bylo by to určitě na snadě to takhle vysvětlit. Nevím, jestli se to učí nebo neučí ve školách, možná by bylo dobrý něco takového tam zavést. Já předpokládám, že asi ano, že my jsme to v prvouce měli, ale když to těm dětem zopakujete doma i vy, nebo to je spíš apel na ty, co nemají takovou úplně výchovu s tím lesem, tak snažte se jim to vysvětlit a já myslím, že když jim to hezky vysvětlíte, oni to určitě pochopí. Další věc je oheň v lese. Já vím, že lidi, co na tohle budou koukat, tak zvětšina z vás asi má nějaký vařič nebo zná nějaký pravidla pro to, kdy a jak rozdělávat oheň. Ale ani tehdy to není úplně nejbezpečnější, takže jenom takový apel na všechny, když už chodíte do lesa, dávejte si pozor, jestli to ohniště je fakt zhašený a jestli náhodou nejsou velký sucha, aby to neprohořilo třeba pod hlínou, pod povrchem. Ono se ten oheň klidně může dostat skrz kořeny a rozšířit se to do celého lesa a to vy vlastně ani nemusíte poznat. Další věc je ta, co jsem tady už zmiňoval jednou, a to jsou kuřáci. Pro mě je to kapitola sama o sobě, já proti těm lidem takhle asi nic nemám, ale prostě, jak jsem říkal, do lesa cigára nepatřej a hodně lidí to cigáro si v lese dá, típne to někde, nebo myslí si, že to típne a pak od toho zase chytne půlka lesa. Jsou to hlavně škody na přírodě, to, že to stojí nějaký peníze, je věc druhá a je třeba si to uvědomit. Takže zase apel z mé strany, zkuste samyslet nad tím, jestli je důležitý dát si to cigáro a když už ho teda máte, jestli nemít nějakou svou krabičku, do který si to prostě uklidíte. Mám kamaráda, co vykouří docela dost cigaret, on si vždycky vezme nějaký pivečka a během cesty pálí jednu za druhou, ale vždycky, když dokouří, tak si to típne a hodí to do té plechovky, kterou si otevřel jako první. Takže pak vždycky, když někam přijdeme, tak je možný vyhodit celou tu plechovku s těma vajglama a po cestě nenechá ani jedinýho špačka. Takže pokud se vám to zdá jako dobrý nápad, zkuste si vzít taky nějakou krabičku, plechovku nebo něco podobného. A když už to cigáro musíte v tom lese mít, tak to zkuste dělat tímhletím stylem. Čtvrtý bod jsou za mě chráněné rostliny, chráněné druhy, zvířata. Je třeba se k ním chovat s ohledem a předpokládám, že ani vy nevíte, stejně jako já, který všechny druhy jsou přesně chráněný. Takže je třeba se chovat v tom lese tak, abyste neohrožovali nikoho a nic. Je třeba si dávat pozor na to, aby když už tam jste s dětma, aby zbytečně neškubali rostliny, neničili nějaký příbytky, hnízda, což už jsem říkal předtím, je to pořád jedno a to samé, prostě si ty děcka pohlídat a vysvětlit jim, že takhle se to nedělá. Samozřejmě tohle se týká i dospělých. Já nemám rád, když třeba někdo zatne normálně nůž do živého stromu. Jo, pokud tady máme nějaký pařez nebo je to nějaká sušina, OK, ale co fakt nemusím, tak když vidíte, že si někdo testuje nože tím, že bodá do živého stromu. Pro mě je to docela smutný. Pokud patříte mezi tyhle ty jedince, já vím, že mezi tímhle jsou docela takový rozbroje, jestli to tomu stromu něco dělá nebo nedělá. Já si myslím, že ano a určitě nikoho z vás by netěšilo, kdyby vám někdo bodal být třeba špendlík do nohy. Jo, nikoho z vás by to určitě netěšilo. Takže to zkuste nedělat i těm stromům. Věc, kterou tam mám, je pes v lese. Další takový téma, na který by se dalo diskutovat docela dlouho, ale já jsem pořád za to, že když už jdete do přírody a ten pes vás neposlouchá na 100%, tak se snažte ho mít na vodítku, na nějaký šňůře, na nějaký gumě, nebo tak, aby byl prostě zajištěný. Jo, nikdy nevíte, kdy ten pes
uvidí srnku, zajíce a rozběhne se za ňou, a na druhou stranu nikdy nevíte, kdy na druhé straně bude myslivec s puškou a toho psa prostě zastřelí. Jo, stává se to, že se ti myslivci střílí mezi sebou, takže bítvama dávám si pozor i na toho psa. A pokud ten pes opravdu nemá nějaký výcvik, tak je lepší mít ho prostě u sebe na šňuře. Když jsou hony, tak je určitě lepší mít toho psa klidně i nějak označenýho. Jsou nějaký vestičky pro psy a když jsou hony, tak i třeba já si beru barevné oblečení, protože je milionkrát lepší, aby o vás ten myslivec věděl, než aby si myslel, že tam je nějaký zvíře, kor, pes, který může být podobný prostě zajícovi, že jo, třeba. A ten myslivec ho pak prostě zastřelí. To určitě nikdo nechcete a nechcete ani, aby střelili vás, takže když jsou hony na podzim, nebo celkově prostě třeba dávat si bacha a hlídat si toho psa. To je k dnešnímu videu asi všechno. Trošku jsem se rozvášnil na to téma s těma odpadkama a s těma kuřákama, ale to je asi jenom takový můj osobní boj. Já vám chci poděkovat, že jste se dodívali až semka. Ještě vám chci doporučit, zase budu přidávat fotky na Instagram, takže tady vidíte někde adresu. Kdo máte Instagram, tak se klidně přidejte, určitě tam bude upozornění i na nějaké nové články. A já se budu těšit u dalšího videa, který už slibuju čestný pionýrský. Nebude jenom takhle kecací, ale bude to přímo konkrétní video a bude se jednat o vybavení a já vám neřeknu konkrétně jaký, nechte se překvapit. Mějte se hezky a potkáme se v lese. Ahoj.